Svět motorů má ročně 4 speciály. Jeden z nich bývá o ojetinách, 2 o technice a 1 na volné téma. To třeba, jestli si pamatujete, bylo srovnání litrových turbotříválců nebo rádce s výběrem vozů SUV. Letos jsme se rozhodli, že ten 4. speciál, který je na stáncích právě nyní a ještě si tam nějakou dobu pobude, tak že ho věnujeme právě ojetinám, to znamená také ojetinám. To znamená, letos dostáváte do ruky už 2. ojetiny. Zatímco ty první byly o autech, které doporučují samotní automechanici a bylo to zaměřeno spíše na starší vozy, to znamená na takové ty fanoušky, co si chtějí svépomocně udržovat staré spolehlivé auto, tak tento speciál jsme nechali v podstatě napsat volnou ruku trhu. To znamená, oslovili jsme Bazar AA Auto, jaká auta jsou u nich nejprodávanější. A vybrali jsme 25 těch nejprodávanějších aut. Tudíž z toho plyne, že tam je 8 recenzí Škodovek. Není to fakt proto, že bychom se ke Škodovce modlili před spaním, ale prostě proto, že všechny jejich modely vyjma Citygo pronikly mezi 25 nejprodávanějších aut. Ale jsou tam taky 4 recenze vozů Hyundai. Tady jsme museli hodně dohánět, protože Hyundai jsme v minulých letech moc nerecenzovali a hold jejich bazarová nabídka s určitým odstupem kopíruje razantní nástup této značky na českém trhu. Máme tady velmi zajímavé hlavní téma o zůstatkových cenách ojetin. Víte, oni ty emise CO2 a jejich flotilové limity způsobily, že pro automobilky je často levnější některá auta nenabízet prostě vůbec. Že aktivně regulují prodejní mix. Takže je celá řada aut, která už jako nová nekoupíte a musíte pro ně pouze do bazaru. No úplně exemplárním případem je to krásné Suzuki Jimny, který jako nový stálo 422 tisíc v roce 2018. Dneska dvouletý kus stojí v bazaru 700. To je uměle vytvořený nedostatek. Tohle to dělá. To bylo naposled za komunismu, kdy se sem nesměly dovážet auta a fabriky nestíhaly zásobovat poptávku pracujícího lidu. Tak naposledy za komunismu mohlo být, že ojeté auto bylo dražší než nové, protože bylo hned. Jo, těch aut, který už si dneska nepořídíte, je fakt celá řada. Kodiaq RS nebo třeba i obyčejnou Dacia Logi s benzínovým motorem už nekoupíte. Když chcete Logi na takovéto taxikaření s dětma mezi školkama a kroužkama, musíte jí hold mít s dieslem. To je Evropská unie dnes. V bazarech proto ceny rostou. No, já přeskočím rovnou k těm profilům těch ojetin, abych vás trochu navnadil. Trojková, a přidám takový kratičký hodnocení. Trojková Octavie, za mě naprosto skvělé auto, nejprodávanější a podle mě je to velmi jednoduché a dobře udělané auto, s kterým lidi nemají problémy. Petrolheadi se s ním můžou zbláznit, ale já si opravdu myslím, že je to nejlepší Octavie, jaká byla a že to auto lidem dobře slouží. Fabie, auto měkké, ale většina lidí komfort chce, taky moc dobré auto, trojková Fabie má svoje slabá místa, na které je potřeba si dát pozor. Tady fakt dostanete rady, co si máte v servisu vyjednat, aby vám to auto dobře sloužilo. Volkswagen Passat, to je naprosto stálice, k tomu není co říct. Moje jedno z mých nejoblíbenějších aut, Škoda Superb 3. generace, taky velice pohodlné, oprostorné a přitom ještě stále jednoduché a v provozu udržitelné auto. Sedmičkový Volkswagen Golf, perfektní recenze. Z Hyundai i30, ten kvalitativní vzestup Hyundaiu je jakoby fakt velký a už na těch autech ani nejsou dneska hrubé ladičské chyby, prostě ty auta fakt jakoby jsou dobré, byť mě úplně ta značka k srdci nepřirostla, já ji furt mám spojenou s jistým psychopatem v jejím vedení a budu to v sobě mít dlouho, než si i k těm autům najdu nějaký přátelštější vztah. Ford Focus 3. generace, fantastický auto, za mě naprosto fantastický, s motorem 1,0 EcoBoost, že nevydrží, jsou keci, chce to správně se o něj starat, zejména správný olej a pak se řídit ventilové vůle. Škoda Rapid, jednoduchý auto, Škodovka taková trochu blízká Dacia a proto skvělá. To je auto, s kterým fakt lidi nemají potíže, byť jsou tam motory, který lze doporučit víc a motory, který lze doporučit méně. Naprosto tajný typ Ford Mondeo současné generace, takový odepisovaný auto, jakože už nebude a bla bla bla, přitom to je prostě tak dobrý auto, že fakt
To si prostě kupte. Kia Ceed, její druhá generace, to bylo výrazně pohodlnější než tehdy ta první, taky těžší, ale opět velice kvalitně udělaná. Když jsem ji poprvé viděl ze spodu, tak jsem byl strašně překvapený, jak tlustou vrstvou plastizolu je to všechno udělané, že fakt ty Korejci do té kvality dupou. Škoda je ty auto, na který velice vzpomínám, jak se mi to strašně líbilo, když to bylo nový, jak to bylo hrozně řidičský SUVčko, takový ty kola z toho ven a tuhý a stabilní a jak to nádherně jezdilo s vlekem, jak to nemá žádný zadní převis, úžasný auto na tahání vleku, malinký Yeti, ono táhne 2100 kg, to je ta Škodovka, to je to, co na ní mám rád, sakra, že prostě jsou tady automobilky třeba japonské, co mi udělal obrovské auto, ono už mi vlet 1200, s tím na vesnici prostě nemůžete, s tím se nechytnete. No a jenže ten Yeti začíná mít docela prostě velký problémy, to si tam přečtete, jo, prozradím, že skoro zí. No, Kia Sportage, ta na tom je právě dneska vidět, když se srovná, že se Sportage od 2015 dělal ještě v roce, když se ještě 2 roky dělal Yeti, tak je vidět fakt, jak jdou hrozně ty Korejci nahoru, jo? Že to bylo jednoznačně v tu chvíli lepší auto, jo? Pak o Karogu se dá nějak tak mluvit. Volkswagen Touran druhá generace, dosud jsme na něj ani ve světě motorů neměli recenzi, takže to je poprvé, co si můžete přečíst o druhé generaci Touranu, měli jsme ho tehdy v dlouhodobém testu, docela nás potrápil teda. Čtvrtá generace Renaultu Megane. Renaulty to je tajný typ dneska. Renaulty to byly strašně špatný auta v době dvojkový Laguny a to strašně s nima žije, takže i ceny o Yetin jsou nízký, přitom fakt žádná značka neudělala takový progres v kvalitě a spolehlivosti. Hyundai iX20, velmi rozšířené, milé, sympatické auto. Loni se přestalo dělat, máme tady o něm velice podrobně, fakt jsme všechny jeho neduhy zjistili. Volkswagen Tiguan dneska je ještě nejprodávanější, ta jeho minulá generace do 2016, ta druhá bude příště v bazarech, i zatím moc není, firmy to nenakupují a soukromníci to mají deal. Dacia Duster první generace, o tom autě jsme psali hrozně dávno ve světě motorů, to bylo někdy 2013, dneska jsem se na tu recenzi v podstatě podíval, celou jsem ji předělal podle aktuálních poznatků, které už jsou prostě jiný, jo? Že například tam vysvětluju, proč se říká, že Duster je zné, ono to ve skutečnosti vůbec není pravda. Hyundai i20, obě auto, které jsme museli dohnat, které jsme nerecenzovali, takže to je zcela nová recenze. Všechny recenze jsou upravené podle naprosto aktuálních, nejaktuálnějších poznatků, čili velmi předělený proti tomu, co třeba před časem vyšlo ve světě motorů. Hyundai i20, recenze zcela nová, kolega Michal dokoupil, se do toho velice opřel. Opel Astra je, to bylo takový to těžký auto, jenže ono to, že je něco těžký, má i tu jako druhou stránku, že je to pak robustní. Kolega Marek Oborník je fakt jeden z našich největších odborníků na Opli. Z těch chlap, co měl Opli vždycky strašně rád už dobu senátorů a Omega 3000, strašně jim rozuměl a rozumím doteď. Škoda Roomster, krásný případ toho, že když ta recenze byla v roce 2010, tak prostě tehdy zlobili úplně jiné věci, než zlobí dneska na autech. Kerim je dneska 14 let, takže je taky úplně přepsáno o tom, jaký je dneska Roomster jako vlastně levný auto na nějaký mama taxi. Hyundai Tucson, opět další případ salonové recenze, kterou jsme museli udělat, je to ta vlastně jeho druhá generace, to znamená po iX35 třetí, strašně zajímavý a taky velmi dobrý auto. No, Škoda Karoq už pronikla mezi 25 nejprodávanějších ojetých aut a auto, co se řekne 2000, vnímáme jako novinka, ne, v bazarech, že jich spoustu a už je i spoustu věcí, co se na tom autě řeší. Škoda Kodiaq, to když jsme zahájili letošní rok v bazarové rubrice ve světě motorů, no to byl pohřeb, to pak volali ze Škodovky, jak to jako myslíme a no myslíme to tak, jak jsme to napsali, že prostě když se něco nepovede, tak se to nemá poslat do servisu, ať to nějak dodělají, ale má se to prostě hezky vyskládat na dvoru a do nedvoře a zrepasovat, tak jak se to dělalo dřív, nebo zastavit linky. Posílat dneska všechno, co pokazíme na servisy, je cesta, co vede do háje a výsledkem je pak vždycky nespokojený zákazník. Audi A4, její třetí generace, hrozně zajímavé auto, které je takový to přiměřeně jako už masírka, ještě vlastně únosný servisní náklady. Za mě velmi zajímavý tip na to, pokud chcete jako tak trošku dělat dojem a zároveň těch peněz nemáte moc. Čtvrtá generace Renaultu Clio, opět tajný tip, auto jednoduchý, trochu plasták, ale fakt s ním nejsou problémy, hrozný překvapení, Renaulty vůbec nereznou. Další věc na téhle značce, no a to je konec.
to bylo 25 aut, tak prosím vás, jestli nás máte trochu rádi a chcete si udělat trochu času pro sebe s příjemným čtením, kupte si speciál o Jetiny, čtvrtý letošní, poslední.